Strana 33, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a k některým příkladům vytvořte slovní úlohy. Tak to nechám úplně na vás, úplně na konci. No a teď se podíváme na každý sloupeček zvlášť a první příklad vypočítáme, nebo si aspoň ukážeme, jak si pomůžeme. Které číslo vydělíme dvěma, abychom dostali výsledek 3,5 desetin. Jak si pomůžeme odzadu? Násobíme, takže 2 x 3, 6 a 2 x půlka, ještě 1 celá k tomu rovná se 7. Víte tenhle ten sloupeček? Bez 2. B, které číslo vydělíme, abych, vydělíme čtyřmi, abychom dostali 0,25 setin, takže zase násobíme. Tak a 25 setin to je čtvrtina, a když ji dám čtyřikrát, tak to je 1 celá. Tak C, 1 1 čtvrtina, pardon, 1 čtvrtina krát 5. 5 krát čtvrtina je 5 čtvrtin, pět čtvrtin, ale to čtyři čtvrtiny je jeden celek a ještě jedna čtvrtina mi zůstane. No, takže tady násobíme a tady zase dělíme 21 děleno dvěma. Takže 20 děleno dvěma rovná se 10 a když ještě jednu rozdělíme na dvě stejné části, tak máme polovinu. Tak, a tady to je vlastně mix toho, co jsme si už říkali. Takže jsem ukázal u každého sloupečku něco. No, takže se puste do práce, přerušte video a dopočítejte. Máme. Tak to ještě spolu spočítáme. Takže jak jsme si pomohli? Tady 2x7, 14, 2x 1, takže 14, 1, 15, 2x6, 12 a 2x 1, takže 12, 1, 13. Tak tady zase polovina, 2x polovina rovná se 1 celá a 2x5 rovná se 10 a 2x polovina rovná se 1, takže 11. Tak, pětkrát, takže to je pět polovin a pět polovin. Dvě poloviny, čtyři poloviny, to jsou dvě celé a jedna polovina. A tohle je jasný, tohle jsou tři čtvrtiny. Dva na jedenáct děleno dvěma pět a ještě jedna polovina. 31 děleno dvěma. Hmm, 30 děleno dvěma 15 a ta jedna rozdělená, to jsou půlky. Takže 2x1 polovina, to jsou dvě a ještě jedna k tomu 3. 2x půlka, to je tady ten. Při a houby, spolecem se, tady je takhle, takže děleno. Tady děleno, vidíte to. Takže. Polovinu rozdělenou na dvě části, to je čtvrtina. Vidíte, jak bych přehlédl. No a tady také musím dělit. Jedni, jednu rozdělím na čtyři části, takže mám jednu čtvrtinu. A tady je čárka, takže to chtějí zapsat v desetinným čísle. Taky 0,25. Hm? Tak, zkontrolujeme. Hlavně tady to, dobře, máme dobře. Teďka tady, já jsem si to psal takhle a tady to převedli, takže to máme taky dobře, taky, taky. Tak, co násobení čtvrt půl, tři čtvrtě a dělení? Já si myslím, že jste to nějak pochopili, že jo?